Ahoj, já vám teď ukážu, jak si nakombinovat takový hezký nehty. Takže budeme potřebovat fialový lak a růžový lak. Můžete jakýkoliv barvy, ale já jsem si vybrala tohle. Já mám takový růžový špitkový. A normálně fialový, takže. Jako první uděláme fialovou. Tak. Palec bude celý fialový. Já budu potřebovat dvě vrstvy, protože tenhle ten lak je světlý. Tak, na druhý bude fialová jenom na téhletý straně, na té levý. Tady na tom bude jenom růžovej. Tady na tom bude zase jenom fialovej. A tady na tom bude zase na levý straně fialová. Jsem trochu přetáhla vedle, takže potom takhle můžu setřít trošinku teda. Jsem to dělala moc. Tak, teď jdeme na růžovou. Tak. Tady to teda dolokujeme. Růžová. Tady uděláme tu růžovou. Tak. Vypadá to takhle. Teď uděláme druhou vrstu fialové a potom možná i ty růžové, to je taky trochu světla. Stačí jenom na těch dvou, možná i tady, na těch. Tak. Tak. Vypadá to hezky. Teď uděláme druhou vrstvu růžové. Hotové. A to samé si uděláte na druhé ruce. Vypadá to takhle. Můžete si to samozřejmě udělat i na nohou. Tak zatím ahoj.